Takže vítám vás na kanále Zvířata versus lidé a dneska to není, tohle to není žádný vlog, ale s Amálkou tadyhle vás chceme pozvat na stream sobotní. Dneska máme 11. nekrač, to nekrát prostě. Dneska máme 11. takže jestli se nepletu, tak by to mělo být 14. v sobotu. A bude to od 8 hodin. Do konce září ještě budou streamy od 8 hodin, pak to vrátíme na tu 7. O čem to bude, úplně přesně nemám zatím promyšlený, takže pokud někoho něco napadne, nějaký vyloženě téma, tak klidně můžete napsat na Facebook, pod video. Pokud ne, tak samozřejmě vždycky tam nějaký ty dotazy jsou. Takže v sobotu ahoj.